další videjka a dneska tady další videjko z Minecraftu a dneska tady máme další díl z Minevolutionu. Dneska tady zase máme ten kámen za náma, co tady mám tady jako tady je za mnou, za mojí velkou hlavou, nicméně jo, furt mám halloweenský outfit, vím o tom, už bych si to mohl změnit. Ale jsem rozdělínej, no nevadí, nicméně dneska budeme zase samozřejmě kopat, protože přece jenom musíme vydělávat nějaký ty peníze, potřebujeme 5000 na to, aby jsme konečně mohli kopat lapis, takže to bude, jo, vcelku jednoduchý, už máme 5000, paráda, takže rovnou to můžeme koupit, proč jdu sakra tady k help room, já potřebuju akorát jenom, aby tady bral lapis, že jo, takže bum, a můžeme začít kopat lapis, paráda, tady se nám to krásně změnilo. New title Gemstone Monarch a easy, takže vyděláváme teďko teda lapis, úžasný, nicméně lidi, dneska se teda do toho zase vrhneme, že jo, doufám, že už se nám teda dneska otevřou upgradey, pokud ne, tak to bude špatný, a nevím, co budeme dělat, protože jo, je to špatný, celkem bych byl rád, kdyby se nám už otevřeli, nebo aspoň abych věděl, co a jak vůbec tady s tím můžeme dělat, nicméně počkejte, my jsme získali, jo, uranium pickaxe to už máme, to už jsme měli. Ale máme pozor, za 600 lapisů můžeme minovat 4x více lapisů než předtím. Zajímavý. No, když se pokud se bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když tady budete mít, když tady bude na tomto videjku 800 likeů, tak určitě natočím další díl. No a jdeme teda konečně jak pořádně minovat. Ještě se mi... To vám jsem chtěl říct, že se mi ještě neotevřel žádný ten helper. A najednou bum, otevřel se mi lapis Warlock. Je to jak minule. Minu. Nic se mi neotvírá. A najednou potom se mi to otevře samo, když o tom začnu mluvit, že jo. No a nicméně, jdeme se teda kouknout na nějaký toho helpera. Jdeme se teda na to kouknout. Takže kolik stojí lapis Warlock? Za 130. Paráda. 130 už máme. Takže se nám teďko už momentálně vydělává nějaký ten lapis sám od sebe. To je parádní, že jo. Já vím o sám o sobě, že to parádní je. Takže teďko nám to teda vydělává. Jsem rád, mohli bychom si zároveň koupit i něco za ty emeraldy, aby jsme ještě zase zvýšili jakoby vydělávání těch emeraldů, víte jak to prostě myslím, takže bychom mohli teda koupit nějaký helper i na emeraldy, hned se ho teda vrhnem, koupíme teda dalšího Warlocka, teď se mi to vydělává dvojnásobně, protože paráda. Tak, můžeme teda koupit co? Emerald Merche, Merchanta, anebo Dwarf Kinga. Takže Emerald Merchanta za 1200, já jsem myslel, že asi easy úplně totálně v pohodě, tady nabereme prostě, máme jich tutej 120, takže už to tam jede úplně nádherně. No a ještě za 5500 goldu můžeme koupit tohleto, ty kráso. No počkej, s emeraldama jenom jediný tohleto vlastně, já jsem to úplně zapomněl. Tady máme dvojnásobně s těma goldama, ale tady s emeraldama máme jenom jednoho. Na to jsem úplně zapomněl, takže parádní, takže teďko to tady jako naházíme, ať se nám to tam teďko dává, dobrý. A vydělává se to fakt jako rychle, musím říct, no. Dobrý, já už můžu koupit lapis Warlocka dalšího, takže samozřejmě nakoupíme další, ať se nám to vydělává daleko rychlejc. A mohli bychom už rovnou zase ještě tady teďko minovat a za chviličku už můžeme vyhodit, že jo, ten lapis blok, aby jsme teda mohli zase pokračovat dál a mohli bychom minovat daleko rychlejc. Takže si myslím, že to bude celkem super. OK, šestovek. Boom. A vyděláváme teda teď momentálně 4 emeraldy furt. 4 lapisy za jeden výkop. To je parádní, si myslím. Za jeden výkop. Super. Tak teďko v podstatě už mě jenom zase stačí. Jenom minovat. Jenom totálně furt jenom minovat. Nic víc. A samozřejmě kupovat další helpery, aby jsme měli prostě co nejvíc peněz. No prostě chápem se. Jednoduše... Prostě musíme vydělávat. Tady si nechám teda tu desítku, aby jsme měli 10 Warlocků. A jakmile budeme mít 1300 lapisů, tak koupíme dalších desítku. Hele, teď už koupím další desítku. A už jede 20 Warlocků najednou. 6 lapisů za jeden výkop. Za jednoho. Takže 20×6, tím pádem 120 za sekundu. Wow. To je hodně. To je opravdu hodně. Teďko už máme daleko víc ještě, teď máme 1800, teda 180, mě ty počty prostě nikdy nejdou. Dobrý, další, už ty krásné ty lapisy jede jak svině, abych se přiznal, wow.
OK, jdeme asi minovat. Teďka už v podstatě mě stačí jenom minovat, protože já si myslím, že za chviličku se nám odemkne úplně něco z brusu novýho. Protože toho lapisu máme teďko nějak extra hodně. Celkem hodně ho fakt máme jako. Čumím na to. Chtěl by to fakt, aby se nám něco odemklo. Tentokrát jako když o tom mluvím, tak se nic neodemyká. Což mě trošičku deprimuje. Trošičku víc mě to deprimuje. Ne, ale uvidíme. A! Už tady máme další upgrade. Takže za 2500 lapisů budeme minovat dvakrát více lapisů. Dobře, tak minuju 8 lapisů za jeden výkop. Pro mě je to super, ale přijde mi to už celkem docela dost zbytečný, už jenom z toho důvodu, že já mám už ty helpery, jo? Takže trošičku bezvýznamný, malinko. Myslím si, že to je udělaný takhle kvůli tomu, že jakoby, jak to říct, že já jsem měl spíš víc minovat, než kupovat ty upgrady, no. Prostě měl jsem víc minovat, no. Ale nevadí. Tak prostě teďko minujeme tohle, vyděláváme prachy a čekáme, když tak nějaký další upgrade, nebo jestli nějaký snad zase Varloka, že si odemkneme, ale myslím si, že už další jaký nebude, že už tam bude zase něco jiného. Protože by bylo divný, kdyby Emerald měl jenom jeden. A jinak všichni ostatní by měli to po dvou. To by bylo fakt divný, hej. Jako, že se furt stále nic neděje, tak jsem se naštval. A jdeme nakoupit lidi tady tyhle ty Varloky, prostě na féra, já si tady nakoupím prostě Varloku, kolik budu chtít. A třeba tu dvoustovku, to by mohlo být celkem fajnový. Tady koupíme dokonce ty emeraldový merchanty ještě. Tady hodíme 250, 250 hodím asi i tady, aby se jako neřeklo, 250, 260 dokonce taky jaký 260. A hej, celkem pohodka si myslím, jako úplně v pohodě, ale furt se jako nic neděje, jo, to je takový prostě paráda, tak už v pohodě. Získali jsme další power up. Máme to, že tady když mine diamonds from infinite stone. Paráda, je to tady za 7500 lapisů můžeme mít tenhle upgrade. Vyhazuju to ven a můžeme teď momentálně minovat diamanty tady z infinite stoneu. A máme nový title King of Diamonds. Paráda. Yes. Máme už i diamanty. Jenom by mě teda celkem zajímalo, co tady teda všechno bude, protože osobně teda jako teď máme diamanty. A co teď dál? Co sakra jako teď se bude sakra jako dít dál? To jako osobně jsem jako docela dost zvědavej, co se teďko bude dít. Ale já doufám, že nějaký upgrade nebo co takovýho furt jako tam naskočej. Furt tady jako není nic, co by jako mohlo být, jo? Což je takový trošičku jako... Jako sakra, tak už tam něco dejte. Ne, uvidíme, no, jako musím se nechat prostě překvapit, jestli třeba tam něco padne, nebo něco nepadne, uvidíme. Diamond Warlock, paráda, už se nám odemknul, takže jdem se kouknout, kolik stojí Diamond Warlock. Diamantový Warlock, 150 diamantů, ok, 150 diamantů, to musíme rychle sebrat. To bude mít podle mě během chviličky, jestli ten diamantový Warlock bude zase vydělávat 6 diamantů, jako předtím ten Warlock lapisu, tak to bude zajímavý. To podle mě bude mít za chviličku jakoby ty peníze, no 160 nebo 150? Myslím, že 160, protože já si radši vydělám těch 160, hej. Tak, šup, jdeme tam. A 150 dokonce, tak nic no. A je to jeden diamant za sekundu. Tak nic, tak jeden diamant za sekundu, to je celkem jako chabý no. Abych se přiznal, to je celkem chabý. A tak, nevadí, prostě diamanty jsou zase zvláštní, musíme to zase brát takhle, no zvláštní. Jsou vzácný, to jsem chtěl říct. Ne, že zvláštní. Ale tak prostě chápem to no. Ha, upgrade. Za 500 diamantů můžeme minovat dvakrát více diamantů než doposavať. Na to si budu muset chviličku asi z toho tady ušetřit, takže to mi chviličku bude trvat, bohužel. Jenom doufám, že ještě tak potom dostaneme hned rovnou nějaký další zase upgrade, no uvidíme. Máme našich 150 diamantů, takže super, rovnou můžeme jít zase zpátky. A můžeme koupit dalšího Warlocka a už to vydělává teď komentálně dvakrát. Což je super, protože mi to bude vydělávat více.
bude to rychlejší zase, až koupíme třetího, tak to bude ještě rychlejší. No a musíte mi prostě držet palce, držte mi palce, že se dneska probojujeme, co nejdál to vůbec půjde, no uvidíme. Ne, fakt jsem aféra zvědavý, jako co a jak, jako jak tahle ta mapa končí v podstatě. Protože je možný, že tady v té mapě budete mít prostě nekonečný progres. Že prostě můžete furt neustále jít dál a dál a dál a dál. Ale už se vám nic nebude odemykat, jo, takže... Asi tak. Dobrý, už máme teda tři vadloky. Dobrý, dalších stopáďo, dalšího helpra kupujem, pojď. Jdeme tam, dalších 150, už mám teda 4 helpry, takže super. Teďko v podstatě vydělávám skoro 5 diamantů za sekundu. Což je parádní, neříkejte, že ne, hej. No a tady teda za 500 diamantů, no. Za 500 diamantů to ještě na to chviličku budu teďko šetřit. Já bych potřeboval, abych měl takových 10 diamantů, a jakoby upgrade, víte co. A... Tady dáme další momentko 5. Aby byl tady 10 diamantů upgrade, aby se dostal 10 diamantů za sekundu, tím pádem 11 plus jako tam moje, že jo. Takže to by bylo celkem easy, protože bychom za chviličku měli těch stopáď, jo, a jeli bychom dál. Hele, už mám další stopáď, jo, teďko podle mě už to jede celkem rychle. Šup, dalšího varloka, už jich máme 6. Teďko už to jede po 6, takže jo, ty penízky už teďko jedou docela rychle. Ty už jedou hezky rychle, takže paráda. Hned tam půjdu zase, teďko, pojďme, jdeme tam, jdeme si koupit dalšího vadloka. Škoda, že se nemůžu doma portnout hned na toho vadloka, musím takhle furt procházet, jak dement. Ale nevadí. Už jsem si tak nějak plus minus zvyknul. Ale neba. Teď jsem tady rychlosti na něco koukal. A najednou se mi to tady úplně to tady vyšvihlo a najednou mám docela dost peněz, takže já v podstatě už tady můžu v rychlosti jen počkat. Na, máme teďko dalších 100 páďo a už to máme teda krát 10, takže teďko už v podstatě dostáváme jakoby 11, přesně to, co jsem plánoval, takže easy. Teď už bychom teda mohli konečně vydělat těch 500 diamantů a mohli bychom to teda použít na ten update, nebo update, a ten Unbreakable Power Up, který by nám teda dal možnost, že můžeme teda minovat dvakrát více diamantů tady z tohohle bloku. Takže to bude parádička si myslím, takže šup a... A počkej, mám další upgrade dokonce, hele, 500 šup a human 4x diamonds, jasně. Za 3500 diamantů to můžu koupit a budeme minovat 4x více diamantů. Wow. Teď dostávám 4. Ne. 2. Teď dostávám 2 diamanty za jeden výkop, to můžete teďko vidět. No a teďko, když tam dám tohle ten upgrade, tak budu minovat 8, pokud se nemýlim, asi. Takže to by bylo celkem dobrý, si myslím. To by bylo celkem dobrý, ale 3500 je dost, teda bych se přiznal. 3500 je dost. Ale nevadí. Já se na to našetřím. Úplně totálně v pohodě si tady na to našetříme lidi. Už jenom tím, že tady budeme mít teda ty kamarády, co nám budou pomáhat. Takže to rovnou můžeme asi koupit tady hezky. Na pohodu. Což na to, jak mi krásně vydělávají 15 za sekundu. To je úplně úžasný. 16 za sekundu. Já jim jdu pomoct. No a snad za chvíličku tady budeme mít zase další power up. Nebo snad nějaký upgrade třeba v tom, že... můžeme minovat třeba úplně něco jiného. 20x, 21x, 22x, 23x, 4x a rovnou hned za chviličku můžeme dát 25x a bude to úplně totálně easy. Yes! Musím říct, teďko jsem si tam hodil ty upgradey. A, co to? Mine obsidian from infinity stone. Hold up! Kolik to stojí? 7000 diamantů. Budeme lidi minovat obsidian. Tak to by mě třeba vůbec jako nenapadlo, že budeme moci minovat obsidian. To by mě fakt nenapadlo, na féra. To je docela dobrá nabídka, abych se přiznal. To se mi celkem líbí. A určitě toho za chviličku využijem, ale máme teda, no... Za 7000. 7000 to je docela dost, jako, ale snad se do toho dostanem. Já bych teďko to viděl na to, že bychom teda mohli teďko koupit třeba tadyhle ten upgrade krát 10 zase, aby se nám to upgradeovalo o 10, paráda.
A teďko dostáváme 35 diamantů za sekundu, takže 36 jakoby za jeden výkop. Což je dost dobré. Koukám, že teďko Stone nám převršil miliardu, co se nám vykopal. Což je hodně hustý, abych se přiznal. Nečekal bych, že Stone takhle vyjede úplně takhle jak sviň. Ale, OK. To je taky tím, že to minuju furt a hlavně, že mám těch helperů tolik, no. Bože. OK, vím to tak, že teďko zase půjdeme na helpry. Ještě si upgradeujeme teda zase diamanty. Šup za 1500. Rovnou to tady upgradeujeme i na to, že aby jsme to teda měli na té 50, bude to samozřejmě lepší, aby se to potom jako dávalo už jenom ob 10, chápeme se, že jo? A dobrý, 50, super, takže tohle je fajn. Tohle je fajn, lidi, teďko už dostáváme padíka za jednu sekundu a já už teďko jenom prostě si ušetřím těch 3500 diamantů a koupíme ten upgrade, aby jsme kopali 8krát. Takže bychom měli mít vždycky 58 z toho. No, snad nepočítám blbě. No, snad to bude v pohodě. Dobrý, možná můžeme koupit i upgrade, ale já už to bude asi na to kašlu a ten upgrade za těch 1500, co tu mám. You mind twice the obsidian, ale díky, já ještě ani nemám ten obsidian, nemám ani ty diamanty, nic, a oni už mi dávají upgradey na uhlí, ty kráso, to je strašný. S emeraldama já jsem tady čekal jakou dobu a teďko já tady prostě mám diamanty a nemám ještě ani upgradey na diamanty a už mi tady dávají obsidiany a upgradey na obsidiany a prostě vtf. A jako já jsem rád zase, jako aspoň víme, co nás příště čeká, že jo. Hele, šup, upgrade na diamant a už teďko kopeme 8 diamantů. Šuč na to, 8 diamantů tam krásně padá nahoře, to vidíte. A myslím si, že to je daleko rychlejší teďko to kopání. Nebo že, ne, ne, že kopání, ale dostáváme daleko rychleji z peníze. A mám takovej blbej dojem, že se mi asi ty peníze ani nevodečetly. Protože mám najednou 5000 a jede to dál. Mám fakt takový blbej dojem, že evidentně nám to jako neodečetlo ty prachy, no. Ale mě osobně to vůbec nevadí. Jako divím se, na féra se divím. Hele, když máme tolik peněz, tak nebudeme šetřit na ten obsidian. Místo toho si koupíme tady tyhle ty diamanty. Ať nám to jede ještě rychlejc a je to daleko víc jako spolehlivější, víte co. Teď máme 90 za sekundu, počkáme si a máme 100 váka. Tak super. Lidi, já myslím, že to můžeme krásně ukončit, příště se koukneme teda na obsidian, jsem o to hodně zvědavej, co a jak, potom se nám tady odemkne zase dál, zase furt nemáme ještě ty upgradey, doufám, že se nám odemknou potom někdy, ale nevím, no. Uvidíme se někdy příště, lidi, a zatím si mějte. Tak jo, čus.